Dneska si projdeme, co se zde děje a co bude hotovo. Takže v těchto dnech končí rekonstrukce náměstí, ta bude vlastně hotova definitivně. Dneska, zítra se ještě udělají o víkendu nějaké dodělávky. Zeptám se rovnou pana Fadrhonce, co tedy všechno se udělalo na náměstí, jestli by stručně zrekapituloval. Provedena byla jak rekonstrukce vodovodu, tak plynovodu v dotčeném úseku, který jsme opravovali. Dále byly provedeny nové chodníčky v centrální části náměstí kolem kašny ze kamenné mozaiky. Původní komunikace byla rozdělena tak, aby parkovací plochy byly viditelně odděleny, to znamená, ty jsou udělány z žulové dlažby a průjezdná komunikace je udělána z nového asfaltového povrchu. Celkové náklady na akci byly 5 milionů korun, přičemž díky koordinaci se správci sítí z vodáky a spinaři se nám podařilo získat příspěvek ve výši 500 tisíc korun na opravu povrchu, takže vlastně o to budou náklady pro město nižší. Nyní jsme na Střeleckém vrchu, tady se vlastně udělalo teďka i parkoviště zde v přední části Střeleckého vrchu. Kolik se vlastně udělalo těch parkovišť letos a kolik to stálo? Tak v letošním roce se provedly parkoviště na 4 lokalitách. Celková cena v letošním roce je 6 milionů korun včetně daně. Příští rok se bude pokračovat ještě v rámci tohoto projektu a navazovat bude příští roky oprava po plynařích, ale to už je jiný projekt. To znamená komunikace. Ta, co se udělá od vjezdu jako podsaď, tak ta bude pokračovat dál. Přesně tak, týká se to hlavně komunikací v příštím roce. Celkové náklady by měly být mezi 5 a 6 miliony korun. Měly by se podílet i síťaři na opravě povrchu. A nacházíme se na Texelanské ulici, což je hnedka vedle Selského vrchu. Tady dál rekonstrukce pokračuje. Co se ještě musí udělat, kdy bude hotovo? V tuto chvíli dokončujeme podkladní vrstvy, to znamená, chybí už nám jenom ten úsek, u kterého stojíme po napojení křižovatky Střelecký vrch. V horních ulicích už probíhá osazení betonových silničních obrub a následně budou zahájeny práce na asfaltových vrstvách. Termín dokončení je do konce září 2018 dle smlouvy o dílo. A co peníze? Tak, celkové náklady na akci činí 5 milionů korun. Ta akce byla dlouho připravovaná, takže se nám podařilo právě díky spolupráci s vodáky a plynaři dohodnout příspěvek ve výši 50% na celkové náklady. Takže vlastně více než 2 miliony korun přispějí jiné subjekty a ne město. Když se nacházíme na Střeleckém vrchu a u ulice Texelanská, tak vám dáme, vážení diváci, zároveň zprávu o tom, jak jsme na tom se slíbilným, jak se to jmenuje ten název? Pump track. Takže je tu něco vykáceno, jak vidím, a kdy se bude pokračovat? Během září přijde firma, která tady vlastně připraví terén, aby mohla následně během října přijít specializovaná firma, která provede už finální úpravu povrchu, tak aby pump track mohl během listopadu sloužit veřejnosti. Takže ještě jsme zajeli do Andělovarské na zbrusunové hřiště, hřiště hotovo. Je tedy evidentní problém s trávou, kvůli tomu, jak bylo sucho, tak kdy se sem dostanou děti? Tak necháme trávu trochu povyrůst, aby jsme ji mohli alespoň jednou posekat a hřiště otevřeme nejdéle 20. září do provozu. Vážení diváci, 20. září se bude konat návštěva budově školy ve školní ulici a o tom, jak tam pokračují práce na naší největší investiční akci, vám podáme zprávu hned po tomto datu.